Ahoj pejskaři, kynologové a milovníci psů. Už jsme si povídali o zelenině, oříškách, semínkách a ještě jsme se nemekli na ovoce. A já jsem se rozhodla, že pro tentokrát místo povídání o zdravém ovoci, tak si uděláme ochutnávku 10 druhů ovoce. A to povídání vám potom dodám později, třeba v článku. Tak jo, tak jdeme na to. Dáme si? Trošku se obávám, že Kája bude chutnat všechno, až na citron. Teď tady škrabe pacíčkou a říká, ať už si to dám a nepovídám. Tak jdem na to. A jako první začnu něčím, co je pro pejsky hodně zdravý, a to jsou borůvky. Tak jak jste mohli vidět, Kája borůvky miluje. Tohle jsou teda ty kanadské borůvky, samozřejmě i neselesní borůvky jsou super. Po borůvkách tady máme ostružiny. Pak tady mám maliny. No ano, jedno jsem ti ujedla, promiň. Co má Kája hodně ráda, tak to jsou jahody. Ona by to snědla teda i s tou šťopkou. Můžu si dát taky. Jako další, tady mám kousek nektarinky. To dobrý. No, co je určitě pro pejsky zdraví, tak je jablíčko. Kousek. Jako další tady máme hrušku. Něco. Já ji krájím jenom kousíčky, protože nechci, aby se předlo zase ovoce, to by taky nebylo dobrý takhle naraz. A chtěla jsem to natočit všechno najednou. Pak tady mám banán, ten má Kája moc ráda, protože je samozřejmě hodně sladký, má v sobě hodně cukru. Ukrojit, viď? A máme tady melon. Melon spoustu se miluje. Když kousek jenom ukrojit, Kájo. Když kousíček ukrojit, jo? A úplně na závěr jsem si tu nechal citron. Je mi jasný, že Kája citrony si nebude, i když věřím, že jsou i takový psi popelnice, co by citron snědli. Každopádně internet je plný videí, kde si psi tak srandovně poskakují kolem toho citronu, protože je na něj prostě moc kyselý, tak jsem chtěla vyzkoušet, protože jsem to ještě nikdy neskoušela, jak Kája reaguje na takovýhle citron. Káňko, takže citron. Ano.
Přitom Grab Miller, ten tady teď nemám. Kájo, omlouvám se ti, spraví to ještě jedna bodovka, tady nezbyla, jo. To byla naše ochutnávka 10 druhů ovoce, doufám, že jsem na žádný nezapomněla a vypadá to, že ne. Já si teď dám taky kus melounu. Na závěr chci ještě varovat před jedním ovocem, který opravdu ne, a už jste to mohli vidět ve videu o těch zakázaných potravinách pro pejsky, co je pro ně škodlivý, tak a to jsou hrozny. Hrozny opravdu pejskovi nedávat, nenechte se zmást tím, že někdo píše, že jejich pejsek si sám hrozny odtrhává, třeba na zahradě. Je to fakt o náhodě, jestli zrovna vy budete mít pejska, který z toho bude mít ten velikánský problém. Takže to neskoušejte, neblbněte. Teď vám sem dám ještě takovou malou tabulku, obrázek, kde budete mít vypsaný to nejvhodnější ovoce pro pejska, pokud byste tam chtěli nějaký dávat. Kajenka tady hrabe pacičkou, ať už se rozdělím, Kajenko. To je pro dnešek všechno, mějte se moc krásně a těším se příště. Ahoj.